Pokud jde o tu podporu Ukrajině, platí stále, že Západ je jednotný? Od začátku se říká, že je jednotný, zároveň ale od začátku samozřejmě plně jednotný není. My jsme se shodli na postupu, na tvrdém postupu vůči Rusku, to ano, ale ty niance, ty detaily toho, kdo si představuje jaký konec, jestli Macron nebude radši volat Putinovi, aby se s ním pokusil domluvit, že se stále někteří představitelé jezdí domlouvat do Číny, i když Čína už teď jsou i důkazy, že nepodporuje Rusko jenom obcházení sankcí, ale také jim posílá munici a stejně stále výrazněji nesankcionujeme, tak to jsou všechno věci, v nichž podle mě nejsme jednotní. Takže je důležité si říct, že ano, jsme jednotní v podpoře Ukrajiny, ve smyslu, že je naprosto jasné, kdo je zde oběť a kdo je agresor. Nicméně jsme nejednotní v přístupu k tomu řešení. A to si myslím, že začíná být větší a větší problém a obzvlášť z hlediska těch sankcí. To hodně kritizuji a doufám, že další balíčky se víc budou soustředit na ty země, jako je Čína, co pomáhají obcházet Rusku sankce.